Ahoj děti, podíváme se na stranu 48 Kružnice kruh. Prohlížím si úvodní rámeček. Vidím tady nějaký podrobný popis kružnice a kruh. Pojďme se podívat na video, tam toho bude víc tak. Na obrázku je znázorněno kde co. Tak ano, a co to je? Kružnice K ano. Střed kružnice S. Poloměr kružnice R, tato délka, tato vzdálenost. Průměr kružnice D, tato vzdálenost. Body, které náleží kružnici K, bod A, bod B, leží na kružnici, ano, proto ji náleží. Body, které nenáleží kružnici K, bod C, bod D a bod S, čili i ten střed. Čili body, které leží na kružnici, na té čáře, náleží kružnici a body, které leží jak uvnitř, tak vně, nenáleží. A platí to i pro bod S, čili prostřed. Výborně. Tak to bylo asi všechno ke kružnici a nyní půjdeme asi, ano, už to vidím, na kruh. Kruh K, ano, celá ta plocha. Střed kruhu S, poloměr kruhu R, průměr kruhu D, body, které náleží kruhu K, bod A, bod B, bod C, bod S. A ještě bod, který nenáleží kruhu K, bod D. Tak ještě to porovnáme. Kružnice to je pouze ta čára, kdežto kruh je plocha. Kružnici označujeme malým písmenem, kruh velkým písmenem. Střed kružnice, jak kružnice, tak kruh mají pouze jeden. Střed poloměr. R, značíme R, malé, malé, poloměr kruhu také. No a průměr kružnice i kruhu značíme D. A když se tady podívám, kdybych já to R tady takhle pot, pootočil sem, a sem, tak zjistím, že D rovná se součet dvou R. Jednoho, druhého. Dva poloměry součet dvou poloměrů rovná se průměr. Ale v čem se kružnice a kruhu? liší, které body náleží a nenáleží. Takže náleží kružnici pouze to, co leží na té čáře, přímo na té kružnici. Nenáleží prostě to, co je mimo té čáry. Pozor, u kruhu je to trošku jinak. Kruhu náleží samozřejmě to, co leží na kružnici, která ohraničuje kruh, ale také všechno, co je vevnitř. Čili i tyto dva body, i střed. No a nenáleží tam pouze to, co je okolo, čili v našem případě D. Jasný? Výborně. Takže tohle byly trošku podrobnější informace o kružnici a kruhu.